Nordvideo uvádí... Simba, lví král. Fotbálek. Bambi. A? Hele, mohl bys mi prosím kopnout zpátky můj míček? Ty neumíš kopat. Všichni umí kopat do míče. Je to tak lehké. Možná bys mě to měl raději naučit, než se mi smát. Dobře. Tak si zahrajeme fotbálek. Skvělé. Tak já dojdu pro ostatní. Zůstaň tady. Že ses taky přišel naučit hrát fotbal? Ne, já už pravidla dávno znám. Ale budu vaším rozhodčím. Seme, půjč mi ten míček, já bych chtěl začít. Nepospíchej tolik, ano? Seme, my si chceme hrát. A proto jsme přece tady. Nebojte se, zahrajete si. Jen jsem nepočítal, že vás bude tolik. Připravení? No jasně. Znamená to, že budu muset běhat? Bude to legrace, Tlusťochu, uvidíš, že budeme nejlepší. Tak si všichni stoupněte do jedné řady. Nestrkej tak jo, mě, tady, nechte. Já budu tady. Výborně, než začneme, vysvětlím vám ještě pár věcí. Rozdělíme se na dva týmy. Můžete používat tlapky a hlavu, ale hlavně musíte hrát férově. A teď se rozcvičíme. Pustí poliva s rezový mravenci. Ne, Balu, já je učím hrát fotbal. Zatím se zahřívají, to je začátek tréninku. Velmi dobře, už můžete přestat. A teď, když jste všichni zahřátí, probereme si fotbalové základy. Já vám přihraju míček a vy mi kopnete zpátky. Ja. Simbo! Bambi! Jo! Ale tak si to zkus tady! No to, šampione! Oli? Tak si dívejte. Simbo, přihraj. To vůbec nebylo špatné, Parto. A teď si uděláte pár koleček kolem hřiště. No tak, poběž.
Rychleji! Já už nemůžu, bolí mě celá hlava. Ty ses někde bouchnul do hlavy, Bambi? Máš tam totiž dvě malé boule? No tak, musíte se přece hýbat. Co kdybychom zašli za Alex, ta by ti určitě dokázala nějak pomoci. Zůstaňte tady, já pro ně zaletím. Další cvičení bude o trochu těžší, ale jsem si jistý, že to všichni rychle zvládnete. Říká se tomu hlavička a použijete k tomu vaše čelo, rozumíte? Ano. Ze všech těch cvičení jsem dostal hlad. Už to skoro bylo, ale musíš se trochu líp trefit. Jdu po něj! To bylo na mě! Pojď tudy, Alex! Fotbal. Moc to bolí. Bambi, Alex už je tady. A konečně. Cítím se hrozně. Stetoskop? Alex. Co pak se tu děje? Bambi nám vyrostl a vypadá to, že náš malý přítel bude mít svoje první parušky. Cože parušky? To je něco k jídlu? Ne, ty hlubáčku. To nejsou pyrohy, ale parohy. Aha. Pojď sem, Bambi. Tohle by ti mělo trochu ulevit. Zatím to budou jenom malé pahýlky, ale až vyrosteš, budou z nich velké, krásné parohy. Podívej se, teda. Parohy? Tak to říká doktor. To je legrační. Přestaňte si z něj dělat legraci. To může jenom Simba. Znamená to, že ho už pořád bude bolet hlava? Ne, Simbo, ale dokud ty parušky nevylezou, bude to citlivé. Tak ahoj, děti. Je čas dát si medovou svačinku. A my se musíme vrátit do práce. Ahoj! Ahoj a děkujeme! Co byste řekli, kdybychom se rozdělili na dva týmy a zahráli si fotbal? Dobře, ale žádné hlavičky. Počkej, až uvidí, jak jsme dobří tlusťové, budou koukat. Dobře, nejlepší bude, když se každý rozhodne, s kým chce v týmu hrát. My dva ve stejném týmu budeme nepřekonatelní. Stejně nemusíte vyhrát. Hrát se Simbou a já půjdu k těm dojí. Ale vždyť přece hrajeme za stejný tým. Musím ti snad všechno vysvětlovat. Ano. Tak už jdi. Já chci hrát s tebou. Ti ostatní to neumí. Já budu jenom předstírat, že jsem s nimi. Tak co, jsme všichni připraveni? Mám ho!
Hádejco, Simba a jeho kamarádičkové si hrají na louce s míčkem. Musíme jim ho sebrat. Zimko, Simbovi. To je dobrý nápad. Ukradneme ten míček pro Šerkána. Hej, Tlusťochu, tady, to jsem na vás vyzrál. Mně se to líbilo. To jsou zloději. To je teda nuda. Ty radši přemýšlej, jak ho od nich dostaneme zpátky. Klídek, no zvládneme se my. Jo? A jak asi? To ještě nevím. Proč to děláte? Chceme ti ukázat svou novou hračku, Kirdy. No, máte míček, no. No co? To není jen míček troubo, to patří jednomu ze Simbových kamarádů. Jo. A Simba si pro něj bude muset dojít. Dejte mi ho. A čím pak nám za něj asi zaplatíš? Cože? Já vám za něj nemůžu nic dát. Kdyby Šerkán zjistil, že jsem použil jeho bohatství k tomu, aby koupil míček, tak bych si to pěkně schytal, no. Jestli ho chceš, musíš zaplatit. Nebo ho jednoduše vrátíme zpátky Simbovi. Ne! Uvidím, co se s tím dá dělat. Šerkáne? Co zase chceš? Nic moc, pane. Jen malou odměnu za moji oddanou službičku. To myslíš vážně? Ano, pane, už dlouho ti pokorně a věrně sloužím a teď jsem konečně přišel na způsob, jak chytit Simboj. Jo. Tak to ti udělat. No, máte tady takový malý hátě. Ale jinak je výborný plán. No, poslouchám. No, ukradl jsem jeden míček, pane, patří Simbovým kamarádům a Simba si pro něj určitě přijde, rozumíš tomu? Co? Ty se mě ptáš, jestli tomu rozumím a to si myslel vážně takovou hloupou otázku? Ne, to já. Když se konečně naučím držet jazyk za zuby. Promiň mi to, pane, nechtěl jsem tě urazit. Jen jsem nadšený z toho, že konečně chytíme toho Simbu. Konečně. Dobře, chci ten míček mít. My ale chceme odměnu, jinak ti ho nedáme. Cože? Jak si dovolujete odporovat Šerkánovi? Chci mít okamžitě ten míček. Prý by za to lvíče dal všechno. Šerkáne, musíme jim tu odměnu dát, jestli jim nic nedáme, vrátím ho zpátky, normálně. Ticho, dej jim, co chtějí a přines mi ten zatracený míček, ano. Tak jsme se přece jenom dohodli.
tu máš. Můžeš nám zaplatit banány. Na co ještě čekáte? Dnesu vám vaše hodinu později. Potřebujeme ten míček. Ale teď už ho má určitě Šerkán. Ale od něj ho silou jistě nedostaneme. Tak co budeme dělat? Je to náš míček. Šerkán je možná silnější, ale my jsme chytřejší. Přelstíme ho. Je jen jediný způsob. A myslím, že mám plán, který klapne. Jo. To bude hračka. Proč se na nás takhle díváš? Chci snad říct, že my... Cože? Přesně tak, vy s tím míčkem umíte líp než my. Aha. Díky. Musíte nám pomoct. Jasně, to není problém. My piráti rádi nasazujeme životy. Vyť, tlusťochu, ty starý Jasný. Brachu. Peňour souhlasí, tak já taky. Ahoj. Počkej na mě. To bude brnkačka. Vyť je to konec konců jenom kočka. Do oběda jsme zpátky. Půjdu s nimi, kdyby potřebovali píchnout. Simbo, buď opatrný, mohlo by to být riskantní. Neboj se, mám to dobře promyšlené. Doufám, že ty jeho plány fungují. On spí. Musíme zjistit, jestli má míček u sebe. Já zůstanu tady a budu hlídat, jestli tu není Kirdy. Dobře. Yeah.
Že jste pro něj šli. Děkuji vám, kluci. Jsem vám moc vděčný, že jste tam šli. Měli jste vidět, jak si s tím starým lumpem poradil. Nevím, jak bych vám mohl poděkovat, kluci. Ten míček je pro mě úplně všechno. Je tím míčkem vážně posedlý. Možná je v něm ukrytý poklad. Měl jsi pravdu. Chytrost je důležitější než síla. Hlavně, když jde o Šerkána. I tentokrát se Simbovi a jeho přátelům podařilo na Šerkána vyzrát. V dalším díle se Simba naučí využívat dohromady sílu a moudrost. Doufám, že budete přitom. Na českém znění spolupracovali Jana Mařesová, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík, Petra Tišnovská, Andrea Elsnerová, Tereza Bebarová, Jiří Balcárek, Zuzana Šulcová, Tereza Chudobová, Radka Stupková, Michal Michálek, Zdeněk Mahdal, Klára Motičková, Radomír Petrik, Leo Šlanči a Zbyšek Horák. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.